dneska si zahráme Fortnite s kamošom, s bratlancom a kamošom. Môžete pozdraviť? No ale... Takže dávame ready. A potom dáme, že kúpil na 500 emote. Dajte nejaké všetci emoty, dajte ale emote, dajte emote. Dajte like aj odber. Budeme sa ku 30 odoberateľom. Dejte like a follow krokodilo, Valentínu krokodilo. Toto neriešte. Odpier, inak dáme 1 do 1. Jo. No čaute, tu som. OK. Ako sa ten škorpión vyvolať? Ja by som podal chlapci asi tu na počkajte. Ja podám asi shop. Jo. Ja nepodám shop, ja jdu k Dúfam, že mi to nebude... Dajte like, bude z Betroalu za 5 lajkov je z Betroalu pokračovanie, alebo také keby... Keď sa nevydarí prvá hra, pojeme ďalšie ešte. No nevadí, dúfam, že áno. Takže... Keď tomu dáte 5 lajkov, tak natočíme reloady. Jo, 5 lajkov vedie loady. Jo, 5 lajkov. Ale no, za 10 sú B1 a za... Ale počkaj, poďte sem. Prosím, Poďte na 100 medov. Takže... Poďte škorpióna, no. Tam? Počkajte. Sa mi to trošku buglo. Vadí. Kde je škorpión? Tam je. No tam, kde máme vyznačené čoču. A vy nechcete mi tie rukavice. Dobre, ale ja berem medailon. Ja berem medailon. Ja berem medailon. Ja. Uděláme tak, kdo bude mít první Big Deal Coin, tak ten mu dá Big Deal Coin a za to mu dá ten medailonek, jo? Ale my bereme medailon, nie o Big Deal Coine. Vážne, nechejte mi toto rukavičky. Aby sa ideme toho pridať, takže... Tak si ma môžete pridať. Všetko veľké V a máte ma na Fortnite, takže... Oni to za náma lidi. No a? Okay. Ale počkejte, to je nová toto. No, lokačka je. Ukáž. Koukněte, Ja vidím mytický chat pro moje a moji. Sorry, ale sa mi to trošku sekáva, takže sorry. Za to som išiel do kameňa, lebo sa mi to sekáva. Yes, ja mám legendárne V-Power SMGčko. OK. Som úplne ja. Ste tam vzadu? Ja som vpredu, skoro. jdu na něj. OK. A nechaj mi medailon. Ne. Já si vezmu rukavice a ty si vezmeš medailonek. Dobre. Ale pokud to se bude prostě první, tak je to jeho. Ten škorpion je docela hodně silný, ne? Ja viem. Ty vole, tady šum stromy úplně, na mě se bračí šum. Ja ho rozbiju pro jistotu. Kámo, ja dneska idem pre... Počka. Jaká nová zbraň? Čakal. Nechaj mi ju harma, nechaj mi to prosím. Nechajte mi medailon, prosím. Ojoj, ty si přivolal škorpiona, ty jsi normální. On máme není. Ty jsi vůbec. OK. Ty jsi přivolal. Jako tu idem za vami, jo? Já nemám náboje. Dávaj ho s pickaxem, yes. Jo, já mu dávám pickaxe, on mě ani nevidí. Nechajte mi tento, hej, medailon. Ty vole. Pojď BMDek, ne? Daj mi medailon. Jo, počkej. Dáš mi náboje do SMGčka? Neviem, ale daj mi, ja nemám náboj, daj som keď. Jupi, kámo. 1.7.9 level bude za chvíľku, tak... Nechaj mi sem ty, a dobre, nevadí, ja už ti nechám aspoň niečo. Ty vole. Napíšte nieký po toto video a zahráme si spolu. Nejlepší sen, mám rukavičky, se kterými zabiješ všechny. Tady na mě ty stromy čumí jako na debila čum.
Artur, počkaj, ešte ma nemá to. Ty stromy sú dramatické ako hovno, vole. Kamo, čiluj, hej. Počkaj, čiluj. Tak- Počkej, ja ti přitáhnu zpátky po celé. Takže, Potřebujeme auto. hej, borci, to koľko chcete, hej, borci, koľko chcete, aby trvalo videjko? Co? 6 minut. Ne, já vyzadu. Celou hru Lebo kamo, celých 20 milionů sekund. kamo, to by som kamo brala 37, kamo, nie? Na začatek. Jo, ale ještě jednou. Sledujte mě, prosím, sledujte mě na TikToku. Jo, Prosím, mě. Řekni jim to, Harmane. dajte Shadow 4, počákovník Sniper, 24, dajte mu follow na TikToke. Dajte mu follow na... Na TikToku pozdě edit. Jo, dajte mu na TikToke follow. Takže, povedz, ako sa voláš na TikToke, hej, hovor, ako sa voláš na TikToke. Já jsem TikToker. Jo, Jo, typek. No ty vole, tak to si neměl zkoušet. Ty vole, já jsem ho normálně spálil. Ty vole. za to seklo. Je. Pek? Čau, ja. To je nubák. Ale ja potrebujem, jak sa to povie. Čo má? A to je poťaz. Máte ho. Ja som dal bota. Kam to bol bot? Ty vole, boss další. Jo, to bol bot. Teď to všude. Poďte. Nebo se mi to dá. Dajte mi niekto naboje, lebo nemám fakt naboje tam. Čo ja mám? Jo, přivolal ke mně. Počkejte, jedu za ním. Nikdo mě neporazíte s těma toto rukavičkama. Ano! Yes. Dajte mi naboje. Daj mi naboje. Jaké? Daj mi naboje do EAK. A do mne do SMGčka, sorry. Nie. Kámo. Arman Chandet. Do SMG, ty si dobrý debil. Jo, aha, do SMGčka, počkej. No, 114, crack. No, Na crack, jedu za ním. 185 do bielých. Sorry ľudia za nanávky. No, Vole, Že? tak ty rukavice jsou lepší než normálně. Nevím. Všechno. Ne. Herman umřel, nevadí. Mne sa to buglo. Nevadí, já ti dám ten Jack. Mám Jack jeden. Legendárka u mňa. Legendárka. dajte mi naboje do tej... Yes, legendárka. Morning, line-upu. Koľko mám kilov? Ty vole, mám veľa kilov. Ja mám jeden. Ja mám 4. Aha. Dobře. Ty vole. To je mytika. Dobře jsem mu dal, že? Yes. Tyhle, kdo na nás cílí? Tam čau, počkaj, ja ho dám. Ne, já ho dám. Já ho dám s mýma rukavičkama. Tak ho daj, kamo. Pojď sem. Ty vole, sniper. Keď ideme. Ne, ja nechcem. Ja mám lúčku. Tak. Koukni. Alexi, stůj. Koukni, co dělají ty rukavice. Oni se tě spálí. Poďte, Vlad, Počkej, stůj, Alexi. Koukni, ču. Já. Poďte na Vlad, poďte. Ideme dať teraz vinec? Borci. Yes, ideme Ok, má to tej rukavičky. Shadow, tak kamo bude aimbot, tak ne? Dik. Tadek, proto tak jsou věci z dílu. Ja mám jeden. Že jo, tak jsou věci z dílu. Hej, koľko máš Shadow? Koľko máš skillov, Shadow? Koľko máš skillov? Ešte som zistil, Já mám 29, skoro 30. Jak 29? Nemôžeš mať 29. môže mať, on má skin, ja mu verím, on má emoty, on má dosť týchto. A myslím, koľko má killov. Má dosť veľa srand. Killov myslím, koľko má. Já mám 3. Ja mám jeden. Ja mám 5. Harmanchan?
Máš koľko kilov? Ja mám 4. Ty si sa celú ani hru neozval. To nevadí. Ale vážne, dejte mi follow na môj TikTok, ďakujem. Jo, dajte mu. Ale ako sa voláš na TikToke? Môj TikTok account sa menuje Bozy Edit. Boss je ready. Bozy Edit, ne Bozy Reddit. Aha, Bozy Edit. edit. Bozy edit. Takže dajte mu follow. A kto mi nedá follow, tak toho... Čakajte. Vyzveš na 1v1 po fonku. Jo, to zvyšlo už. Takže, Mala som tego spadlo zvyšlo. dajte mu follow a mne poz odber. Kámo, mi na to buglo. Nevedel, že to môžeš dělat. Že môžeš dělat aj to stoje. Ty vole, oni nás střílí. 95 Sorry. krát. Dead? Jo, přitáhnu. Mne sa to buglo. Počkej, ja jdu za ním. Dobre, no. To všechno zreloadej. Bot tak, ne? Bot. Hej, nechajte mi naboje, lebo no, ja nemám žiadne naboje do mamušky. Tam more všetko mi vyzviera, ja som ho zabral a ty mi vyžeraš veci, bo zraď mi to more. No, díky. Nemáš. Nechajte mi naboje, prosím, do mamušky, lebo ja nemám naboje. Dejte všichni odběr Valentino krokodýlovi. He, Poďte vlak, braško. jo. Pokud nedá odběr, tak to je vyhledá jedna ve jedničky. To vám říkám. Poďte tu auto, poďte tu. Takže mu dejte, A aj mu follow, dajte mu follow. Môžeme tu na dejte mu odběr, aby měl několik milionů odběratelů. Jo. Bude jako Mr. Beast český. Hm. Mr. Beast vyšet. Ja s kámo úplne, úplne si to dělal. 23 sme, takže. On je zvyšil, Mr. Beast. Dajte mu odber, fakt, čau. Kam jedeš? Jo, bylo to trezorek, aha. Já nepotřebuji vůbec trezorek, potřebuji Dobre. tak rukavičky. Ideme na to. 20 sme. OK. Idem hodiť termimajty a idem na to. Koho ten škorpion je trošku těžký na zabití, ne? Ja. Počkej, Valentino krokodýle! Můj Dobre, no. sem! OK, počkaj, bo sa mi to buglo. A vem bomby. Ko? Ja už mám bomby, ja už som dal. Dobrý. Tak já jdu za Alexím. Já jdu za Alexem. Ja tu nám musím, kámo, toto. Niekde vonku, že nechal tuto, že tú baseballku. Takže na 17, jo. Tak ty rukavice mají nekonečno přebítí. Lol. Tu je niekde baseballka, vy ste mi ju zobrali? Ja mám baseballku. Kamo, čo si mi žereš? To je moja, ja som ju tam nechal, lebo ja som bral tie Skade? majetky. Mám 8 HP. Skade? To sú tie veľký, nejaké tie... Kamo, poď Alex hrať, ne? Máte také jedno. To musíš se ale perfektně trepit na toho bota. A potom ho prostě... Mne sa to buguje, keby som chodil pod zemou. Bitcoin, mám Bitcoin. Nechajte aj mne, more. To je tak, platím celý trezor, ale měli... Pomoc, po mne bot. Koho to vole? Co? Po mne Dua? OK. Ale kde je, kamo? Vy umírají tak hodně. Nechaj mi niečo. Sorry ľudia, že sa mi to tak sekáva. Takže, Je, mašinka Tomášek. Ale vážně, dejte mu všichni follow. jo. Dajte, Valentinový krokodýlovi, dejte mu všichni odběr. Počkaj, kliknem. jo. Aj Marek je frajer, aj... Je veselo.
Legendárka, snajperka, legendárka. 5000 gólů, tak Legendárka, snajper. Ja nechcem, mám toto. Mám to. Berem ja snajperku. já jdu už pryč, protože mám extrémně dobrý hůd. Hlavně tady ty rukavičky. To nejlepší prostě rukavičky, prostě chápeš? Rukavice prostě. To je legendárka. Tu hore je legendárka. Ne, to není legendárka, to je metická, ještě lepší. Vždycka? Je legendárka. Kámo, doufám, že jsem... Ne, kámo, Harmane, prosím, ne, kupu mi tu toto. Co? Jaký škorpion? Jsme 13. Ty slavy, taky další bitcoin. Kámo, to je Alex to líbil. Alex to líbil. To je 2 big deal. Já mám 2 těž. Jeden s vámi a druhý s... Jdete se mnou do shopu? Kámo, som dead, no. Spadol. Jak to, ty jsi spadl? Ja som spadol, chápeš? Ja som mal 8 HP. To bolo malá, to nebola veľká, akože tá hora, ale ona bola... Počkej. To asi nestihneš. Taky někdy můžeš k němu přijet. To je tiež, že ma takto zobral by. Taky super. Pomoc! 6 minút končíš. Prosím. 6 minút. Já nechci chcípnout. 6 minút. Oj, pomoc. Jsi snajper. Už jdu. On je tady! Tak nevadí. On je brutálně málo. No je to prdá už. Vyšte jsem se na škorpiona. A chytněte toho Marka frajera. Počkajte, já musím vypnout konzolu. Napojím se, počkajte. Tak. Tak, video bude už končiť. Tak. Čau.